Time. This is the song of the Daft Punk in production of UG. www.unitedgames.com. Excuse me, CZ. Takže, milí diváci, právě se díváte na předpověď počasí pro jižní Čechy. Na severozápadní frontu nám převládá klid. Možná bude pršet tady v těch mráčkách trošku, co vidíme, tak převládá trošičku takový černou. Nějaký i blesky nám tam lítají. Já poprosím teda režii, aby nám přepla pěkně na detail tady celého jižního kraje. Nad Českými Budějovicemi se prochází studená fronta, která prochází od západu a určitě stojí za to vzít si bundu nebo něco okolo. Není problém si vzít třeba anorak, čepit si na hlavu, protože určitě bude ještě nějaká ta zima, občas nějaká ta vločka nebo sněhánky. A tady dole u Českých Budějovic, tam to stojí a bude pršet.